Dámy a pánové, dobrý večer. Vítám vás ve vestibulu Kulturní domu ve Stonařově, kde nás čekají dnes dvě kulturní akce. Tou první akcí je výstava fotografií, které jsou zaměřeny na stavební památky, které máme zde v městysi a na jejich obnovu. Když jsem přemýšlel, jak tuto výstavu naplnit, tak jsem narazil na pana Měsita z Brtnice, který zhodou okolností, když to řeknu lidově, se motá kolem památek, motá se kolem Stonařovské fary, která v současné době je rekonstruována, probíhá tam statické zajištění celého objektu, aby pak se mohl pokračovat v dalších stavebních krocích. Dále v sousedních Prostředkovicích, asi jste zaregistrovali, se konečně po mnoha desetiletích ledy hnuly. Je to tím, že objekt získala do vlastnictví obec, že koupila tento objekt a zde se vlastně začíná s rekonstrukcí toho šplícharu, který nás doprovází vždycky na cestě do Jihlavy a zpět domů. Pan Měsit byl tak laskav, že zabrousil do svého fotoarchivu, protože má starosti tady to území, Brtnice, Stonařov, okolí. A společně s ním jsme připravili tady tu malou fotovýstavku.